Že mám ti pomoct, že tam máš 180 a já, že ne, 200. Já jsem takový jakože hodný chlapič a chodím pomáhat a to, tak se mi to pomalu sundat. A že to je potom v Instagramech, toto začneš si psát. Podľa mňa sa nejak zakecávali za každým, keď sme sa stretli na pitku a mám pozval na Dneska tady nestojím jen jako svědkyně vašeho manželství. Stojím tu hlavně jako sestra, která má obrovskou radost, že její mladší brácha našeho člověka, se kterým chce sdílet svůj život. A vám oběma přeju, abyste si i za mnoho let uměli nejen být manželi, ale i nejhoršími přáteli. Abyste spolu zvládali všechny životní zápasy jako jeden tým. Abyste se nikdy nepřestali smát a abyste i v těch obyčejných dnech nacházeli důvod, proč si znovu a znovu vybrat jeden druhého. Toto je najlepší deň môjho života, aby som povedal. Všetci sa dobre bavia. Som strašne spokojná. So všetkým. A so všetkými. Zatiaľ to ide úplne podľa mojich predstav. Peťo a Vanes, přeju vám, ať jste takový, jací jste, pořád dál. Miluju vaši energii, miluju to, jací jste a jsem rád, že som súčasťou vašeho života a že sme prostě kamarádi. Veľa šťastia na spoločnej ceste a moc vás ľúbim. Tak Vanes a Peťo, som vďačná, že môžem byť vaša svedkyňa. Ľúbim vás a hlavne milujte Tea, ľúbte sa, množte sa, ľúbim vás. Náhodou já umím i víc složit česky. Řepa, řeřicha. Všechno nejlepší do společného života. Šťastný lov a rybolov a nech sa stoly prehýbajú. Aby ste sa strašne moc ľúbili, aby ste ľúbili malého Teuška, aby ste nám stále poslali jeho fotky a jeho videá, aby ste za nami chodili. Ne, to sme ešte... Chtěla bych, aby žili krásný a pohodový život a ať im to vydrží až do smrti. Tak buďte spolu šťastní. Aby tá Vanes mala stále pravdu. Dobre, Peťo? Lebo keď Vanes nebude mať pravdu, tak si v prdeli. Všetko ide podľa plánu. Mám ti to předat dál? Micháš, máš telefon.